přírody. Dog dancing, to je sport, který mě baví. Dělám ho strašně moc ráda, učím je různé cviky a triky. Mám radost z toho, že to pejsek dělá rád, má z toho radost, vlastně nám ty cviky nabízí, je strašně moc šťastný z toho. Důležitý je, aby to pejsek ten cvik pochopil. Učím je pomocí shapingu, luringu a zachycení. Shaping to je, že pejsek vlastně vymýšlí nějaké cviky, ukazuje sám o sebe, co by chtěl dělat. Potom je navádění, to je vlastně tvarování, je to pomocí pamlsku. A potom je to zachycení, a to zachycení je, že pejsek v běžném životě udělá nějaký cvik, nebo je to například, že se podrbe, nebo se chytí za vosa, prostě určitý cvik, a pokud je pejsek zvyklý na klikr, což je dobrý ho naučit pro to zachycení, vy mu vlastně kliknete a ten pejsek zjistí, že toto byla ta správná činnost, kterou dělal, a vlastně, aby dostal zase další pamlsek, tak ten cvik opakuje. Paní Iveta jezdí se svými psy na domácí